Ahoj, nacházíme se u vody, já si potřebuji udělat nějaký nálezce do Forty, takže zvolím nálezce z flowcarbonu, to je 25 liberní, dále použiju háčky od značky Giant Fishing Medium Kurschenk, který se vyrábí hned v několika velikostí, já mám oblíbený velikost 6, takže použijeme. Dál budeme potřebovat převlky proti zamotání antitangle, to jsou ve velikosti XL, a samozřejmě musí jsou nůžky, jehla, zarážky a dotahovák. Takže jdeme na to. Vezmeme si flowcarbon, na konci si uděláme klasicky smyčku. Dělám takovou menší, protože budu dát jednu 20 mm kuličku, takže aby mi ten uzlík zbytečně nekoukal. Tak, dotáhneme. Dotahovákem ještě dotáhnu. Tak. Zbytek odstřihneme. Stříhám to těsně u toho uzlíku, není tam potřeba, aby to dál koukalo. Odmotám si zhruba nějakých 40 cm. Zase odstříhneme. Tak, navleču si jednu kuličku. Tak, obyčejnou zarážku si ustřihnu. Tak. A dáme na vlasec. Dotáhneme. Tak. Háček teda velikost 6. Protáhneme ze zadu. Odměříme si tu vzdálenost. Nedávám to nějak extra daleko. Zhruba takovouhle vzdálenost. Zhruba nějakých 5 odmotů. Tak až si dělám, že si to podmotám, ten vlas, tam dám 2 odmoty. Dotáhnu si to zase lehce k tomu a opět ze zadu háčku provlíkneme. Převlek proti zamotání. Opět ho navlíkneme na flowcarbon. Jenom se tam trfit, už tam jsme. Tak nálož se dělám zhruba nějakých 25-30 cm dlouhý, zase klasická smyčka. Třikrát promotám. Mám trošku zmrzlý prsty, tak se to dělá hůř. Tak dotáhneme. A tady si ten fousek nechám o trošičku delší, zhruba nějaký centimetr. A máme vlastně návazec hotový. Tak, jednoduchý návazec, líbí se mi, je to hotový během chviličky a vlastně jediné, co potřebujete, tak je háček, kousek toho flowcarbonu a převlek proti zamotání. Ten se návazec rád používám jak na pískovnách, na rybníkách, tak klidně i na řekách, pak mi funguje. Vůbec se nemotá díky tomu, jak ten vlasec, ten flowcarbon je tuší, tady při tom nahazování se mi to vůbec nezamotává.